den. Právě tu mám vedle sebe Martina Špačka, ředitele nápravného zařízení Žlutá duše, které se zabývá převýchovou neposlušných dětí a dneska zahajuje další projekt řešení globálního oteplování. Co byste nám řekl o tomto problému? Takže tento problém se vlastně, jak jste zmínil, už zabývá globálním oteplováním. Vlastně je to problém velice velký. Jedná se o to, že každou vteřinou vlastně nám roste 1 cm čtvereční, jak na severním, tak i na jižním pólu. Takže vlastně jsme se dohodli se státem České republiky, že to chceme řešit. Takže tento projekt vlastně závisí na tom, že každý kraj v České republice k nám bude posílat řidiče osobních vozidel a během 10 dnů se naši specialisti zaměří na to, aby vlastně tyto řidiči ke svému životu už nepotřebovali osobní vozidla a tím neškodili naší planetě. Ano, děkujeme. Takže to byl Martin Špaček. Pane, uvědomujete si, že tímto vaším činem právě rostal 1 cm ledovce na severním pólu? No to je možný, ale mně je to fakt docela úplně jedno. Takže já se jedu projet se svojí kachničkou. Čau.